Ahoj, opět se hlásím s Vigem, není mi moc vidět, ale to žijete. Jsou v Štěpánově na Svratkou, kousek od Vitřice a nakočím vám tady krátkým video, jak jsou Vánoce na vesnici. Jak máte takové rodinní domky? Takové vánoční ozdoby, každý venku stromeček. Jo. Vyjmej za okněm svíčky. Vy máte takový naši klasika pejskové. Mají pěkný, u každého se mi líbí. Takový záběr vánoční. No, Vánoce jsou nejkrásnější sváky v roce. Tady má krásný barák. Blok komu chycený, jo. Takhle to tady na vesnici je krásný. Tady má takový blok. Tady mají další. Kolega říkal, že si skrýmí ještě na návsi, tak vám tam udělám taky nějaký záběr z vánočních toho. Jinak zdraví Miláčka, kterého miluju. A my se sesujeme na náměstí a jaké tam mají stromeček, jak ve Štěpánově. Jo? A budeme pokračovat. Ještě to tady máme. Tady máme auto. Našeme celý třídní dom. Tady máte takový hafen. No a takhle. Tak jo, zatím. V tom Štěpánově tady na Svratkou má 704 obyvatel, leží okres Žďár nad Sázavou a je to součást regionu Bystřicko, na Perštějem, Bystřice a Perštějem. Takže tady máte kachle, tady máte krásný vánoční stromeček. Pěkně zasněžení, takhle se mi to líbí. Já se tady zeptám kolegy. Pomohla tady té památní první světové války. Jo, takovejhle. Tady máte i jména, ale to mám takhle. A těm je památní svatel Jakuba, nebo tak. Jana Lepralického. A my se přesuneme po skelu. Kostel a je to zesvěcený kostel Petra a Pavla, jo? Tady máme takhle stromeček. Každá má obec svůj kostel, že jo? By mě zajímalo, kdo z vás chodí na půlnoční, ta věřící určitě. Já bych chtěl mít svatbu svou miláčkem asi kostele, ne, ale určitě, pokud se nám to povede. Jo, takový kostel. A tady
je známá Štěpánovská hospoda. Tady máme takovejhle PF 2022, všechno nového roku. Já točím ještě tady ozdobu, kde se to nějak se to zpamatuje tak krásně. A ještě